Řekni k tomu něco, no. Našli jsme nějaký neidentifikovatelný druh nějakého tvora a vypadá to jak Critters. Zde bych zaměřil kameru. Zkusím potom, ne potom, ale k tomu hodit kamen, jestli to už je. To zoomuj to na maximální zoom a buď připraven utíkat. Počkej, já vůbec nevím, jestli tam jde vidět nebo není. To je ono tady tohle? Já vole, to nevidím. Jo, je to ono. Ukáž? Jdem trochu blíž. Počkej, co když se nás zaútočí? Zkusím další pokus. Ty vole! Co je? Já nevím, ale já bych se toho bál asi. Pičo, nebude to na nás stříkat nějaký side-eye? No právě, vole. Počkej, vole. Jsi připraven utíkat? Moc ne. Já vůbec nevím, co by to mohlo být. Já taky ne. Pičo, a není to nějaký vole ten ježura nebo tak? Ale hlavně potom neházej šutry, vole. No, čaj, už to otočilo na nás. To začíná. Teď si probouzet, nebo to je za svinu. Já vůbec nevím, co to je. Já taky ne právě. Zoomoval jste úplně zblízka? Ne, já se k tomu bojím tak blízko. Ale zazoomovat, vole. Však já mám maximum, já bych musel přepínat objektivy.